Dovolte, abych se představil. Jmenuji se Pavel Olešovský a jsem poslední dítě narozené v Lidicích. Bylo mi 14 dní, když se stala lidická tragédie. Maminku odvedli nás do školy, mě v kočárku ještě, tam nás roztrhli, já jsem s maminkou jel do Kladenského gymnázia a tatínka jsem se potom dozvěděl po válce, a když jsem byl trochu starší, že ho odvedli do Horákově statku a pak v ranních hodinách 10. června s Lidicíma mužema ho zastřelili. Nejdřív dovolte, pane starosto, bych vás pozdravil a rád vzpomínám na to, že jsem měl možnost se zúčastnit jako jedno z lidických dětí na návštěvě v Mexiku na pozvání Edny. Velice mě to překvapilo, že prostě se ještě taková věc dala, že prostě se vzpomnělo na lidické děti, které prostě přežili lidickou tragédii a velice rád jsem to pozvání přijal. Protože s Evnou už jsem se znal nějaký rok předem, tak prostě to bylo takový o něco jednodušší. Víte, jsou to takové matné vzpomínky, protože já to řeknu na rovinu, my jsme nebyla rodina, která by se prostě tak nějak dalece zajímala lidickou tragédií. Ovšem ještě si vzpomínám na jednu věc, že maminka si stěžovala, že by si potřebovala vyspat, tak scházela vedle doma potřas, mamince svý, tu mluví, jestli by přišla mě pohlídat. Ta přišla nocí, prostě byla u nás doma a stalo se to, že prostě, když je potom odvedli do školy, tak podle knihy je sepisovali, prostě četli, vyvolávali a jelikož tam nebyla, tak vysvětlila prostě, že přišla v 10 hodin večer do Lidic, že stráží pustila po vysvětlení, ale tudíž prostě se měla možnost, že nebyla odvedená do Kladenského gymnázia. Ještě to samé se stalo Strejdovi Jirkovi, to byl bratr mámy, který taky tam, protože jí tam vedl do toho, tak toho tam taky pustili, takže to byli dva lidi, kteří prostě byli tu noc v Lidicích a ráno je pustili, prostě, protože nebyli zapsaný v domovní knize. Vzpomínám si, že jsem do Lidici jezdila z Mexiku nějaká Edna, nevím další jméno, protože já si jako moc jména nepamatuju. A padli jsme si tak nějak trochu do oka a Edna mě prostě pozvala do Mexika na to. Vyřídil jsem si věci, přijel jsem do Mexika a přijel jsem tam večer, asi přiletěl kolem 10. hodiny, jsem se dostal na pokoj. S Alexem, ráno jsem se probudil a jedna prostě přišla a říká, ještě se vysprchujte, máš čas a tohleto. No tak kolem 10. hodiny prostě na mě zaklepala, tak než jsem si jako vzal vačkory a košili, tak jsem vyšel ven a já jsem spal nahoře po schodí, tam byly schody dolů a tam seděl sbor dětí. A nejkrásnější dojem byl, když jsem otevřel dveře a tam prostě Edna dala povel a oni mi zaspívali českou hymnu. To jsou zážitky, které jako prostě do smrti člověk zapomene. No, na závěr dovolte, abych vám poděkoval za všechno a pozdravil jsem jak prostě tebe Edno a pana starostu. Buenos días, amigos. Jmenuji se Jiří Pitín a jsem druhé nejmladší dítě z Lidic. Hned po Pavlu Horošovském. Jsem rád, že mohu pozdravit mexické Lidice, pana starostu Staronového a naši milou Ednu. Obzvláště si oceňuji, že mi dala toto krásné pohníčko
a že tím pádem jsem takový Mexičan z Lidic. Díky lidské tragédii jsem přišel o celou rodinu a abych se s tím nějak srovnal, tak jeden z důvodů, proč chodím mezi děti do škol a vyprávím o osudu občanů Lidic, o obci Lidice, o své rodině a o svém putování životem svým, tak je to tak trošku pro mě i psychoterapie. Takže to, co mě uvnitř tíží, tak mohu dostat tímto způsobem ven. A musím se přiznat, že mi to pomáhá. Ale stále, čím jsem starší, tak tím si víc uvědomuji, jaké následky to na mě zanechalo tím, že nemám rodiče, že nemám tátu, který by mi řekl, jak to chodí ve světě, abych nedělal chyby, které jsem dělal, aby mě pochválil a poklepal mi na rameno, když se mi něco povede. A hlavně mě chybilo obětí mámy a díky tomu, že tu rodinu nemám, tak jsem takový nedohraný a nedomazlený. A díky tomu, že chodím mezi ty děti a vyprávím jim o tom, co se stalo. A bohužel jsme v takové době, kdy se může stát furt ještě lecos, tak aby se s tím aspoň trošičku seznámili a pro ně, nejen pro mě, je to historická zkušenost. A jsem v naději, že si z toho něco ode mě vezmou jako poučení a žiju v naději, že jim se to už nic takového nestane. Ještě jednou chci poděkovat mexickým Lidicím, chci poděkovat své mexické mamince Edně, že jsem mohl tady prožívat ty chvíle, když ona nás tady sem navštívila a když Pavel Hrošovský vyprávěl o tom a o své návštěvě v Mexiku. Takže přeju všem, aby se neopakovaly ty věci, ty záležitosti, ty dopady toho, co jsme tady prožívali za války, a aby byl prostě a to nejhlavnější byl mír. Aby se lidi měli spíš rádi a aby to zlo, co je ve světě, aby bylo čím dál tím menší, nejlépe, kdyby nebylo vůbec. Tak to je přání a doufám, že aspoň část se z toho naplní. Ještě jednou vás tam všechny moc pozdravuji a těším se, že opět Edna k nám přijede, myslím, že příští rok, a jestli s ní opět zatancuju. Hezky. Dobrý den, milí přátelé z Mexika, dobrý den, pane starosto, chci vám pogratulovat k vašemu znovu zvolení. Milá Edno, zdravím tě z Lidic a posílám mnoho polibků za všechny přátelé, které tě tady v Lidicích tak milují. Pane starosto, velmi se vážíme toho, že jste v roce 2017 pozval pana Pavla Horešovského k vám do vašeho města a on tam strávil krásných 14 dnů, velmi se této návštěvy vážil a vyprávěl nám všechny detaily, co tam s vámi zažil, a my jsme byli na něho velmi hrdí, že reprezentoval naši malou obec. Já jsem starostkou obce Lidice již 15 let, jmenuji se Veronika Kellerová
A jsem moc ráda, že naše přátelství s mexickým městem San Jeronimo Lidice trvá již od roku 1984. Spoustu let již uteklo a to přátelství díky paní Edně je stále silnější a silnější a my si neumíme představit, že bez adoptivní maminky našich lidických přeživších dětí by se nemělo odehrát každé prázdniny, kdy Edna přijíždí a připravuje si pro naše občany krásné představení o mexické kultuře společně s mariachi a s dalšími občany Mexika. Přeji vám všechno nejlepší, hodně zdraví, ať se vám vše daří a těším se, že se tady u nás nebo v Mexiku uvidíme. Hodně zdaru a na viděnou.